I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Já vás vítám u nového videa a dneska to bude po dlouhý době tutoriál. Rozhodla jsem se natočit tohle takový, já bych řekla, i vánoční líčení, i když samozřejmě dá se nosit i na jiné příležitosti. Právě jsem tohle líčení vytvořila s paletkou Huda Beauty Mercury Retrograde. Vy jste v minulém videu mohli vidět právě recenzi a swatche a já jsem si říkala, že by vás třeba i zajímalo, jak paletka vypadá na oči. Samozřejmě vy, co mě sledujete na Instagramu, tak už jste nějaký looky s tohle paletkou na mě viděli. Pokud mě nesledujete a zajímá vás to, tak určitě mrkněte na můj Instagram. Já jsem tam aktivní téměř denně a téměř denně přidávám fotky a videa právě líčení. No ale říkala jsem si, že bych právě pro vás, kdo mě nesledujete na Instagramu, z nějakého důvodu ho třeba nemáte, takže bych pro vás právě mohla natočit takhle video na YouTube právě s touhle paletkou, která je teďka nová. Spousta z vás si ji třeba budete přát i k Vánocům, nebo si ji třeba i koupíte. A tak jsem si říkala, že pro vás natočím tady na YouTube nějaký takový teda make-up tutoriál. Tak jo, tak jdeme na to. Tak a beru si teda štětec od značky Morphe. Tohle je H32, je to teda štětec ve spolupráci s Jaclyn Hill. Nevím teda, jestli je to úplně důležitý. Jedná se o blendící štětec. Asi nebude překvapení, že začnu nejsvětlejším stínem z paletky, který se jmenuje Momentum. A nanesu ho na celý pohyblivý víčko, vytáhnu ho až takhle pod obočí. Víčko tím sjednotím a pak se mě budou další stíny nanášet a blendit mezi sebou. A pořád si teda nechávám blendící štětec a na něj si naberu stín, který se teda jmenuje Crush. Měl by to být takový světlonce, hnědej. Myslím si, že ale bude lehce do fialová. Uvidíme, jak bude vypadat na oku. Jo, je malinko fialový. Tady v té paletce nejsou stíny, které by byly vyloženě jako do hnědá, je to spíš paletka právě stínu do fialová, některý jsou merunkový, ale to asi úplně nevadí. A já ten stín, jak vidíte, teda nanáším, snažím se do záhybu, ale vyjíždím s ním i taky takhle trošku nad záhyb, protože tohle bude podkladová barvička a samozřejmě na ní budu vrstvit ještě další a ráda bych to malinko stmavila. Tady u toho vnějšího koutka nanesu ten stín opravdu takhle jenom lehce a jemně, abych spojila právě vrchní a spodní víčko. Vemu si štětec, který je takový preciznější, je to asi nejspíš taky blendící štětec. Ještě ťupnu právě do toho stínu Crush a spojím vrchní a spodní víčko ještě trošku víc. Já právě přemýšlím, jakým stínem bych to oko ještě malinko stmavila, ale beru si zase tenhle větší blendící štětec a zkusím to teda stínem, který se jmenuje Karma, který je dost takový teplej a malinko do oranžová. A zase ho nanáším do záhybu oka a malinko právě lehce i na ten záhyb. Beru si zase menší, preciznější blendící štětec a ten stejný stín dám i na spodní víčko. A protože chci, aby tahle look byl takový jako spíš rychlej,
ne nic složitýho, tak už asi budu končit takhle s tím konturováním toho oka. Jenom se tady vezmu tahle hňatý štětec a ještě to trošku rozblendím, aby právě to bylo jemnější, nebyly tam tak ostrý ty přechody. Naberu si stín, který se jmenuje Gold Glitch. Tady. Je to nádherný stín. Líbí se mi asi nejvíc z ty paletky. Budu ho teda nanášet prstem, takhle na celý pohyblivý víčko. Už teď můžete vidět, jak se nádherně leskne a blíští. A opravdu s ním nešetřete, hezky ho navrstvěte, ať vám to víčko pokryje co nejvíc. Nebojte se vjet takhle i trošku do toho záhybu oka, ne teda až moc vysoko, ale právě jenom se držte takhle v tom záhybu, ať se to právě hezky spojí i s tím matným stínem, který máme právě v záhybu a nad záhybem. Teď si vemu zase tahle preciznější blendící štětec a ještě malilinko to rozblendím tady právě v tom záhybu, protože chci malinko víc ten stín se šimerem ještě zapracovat do těch matných stínů, aby se to tak jako hezky propojilo a nebyly tam úplně nějaký ostrý přechody, to se mi pak nelíbí. No a teďka jsem přemýšlela, co bych dala do vnitřního koutka. Tady z paletky se mně nic až tak moc úplně k tomu nelíbí nebo nehodí. A já jsem si nedávno v Nixu pořídila tyhle ty Glitter Gold, takže je dám nejspíš teda do toho vnitřního koutka, už jste to mohli vidět u víc looků, u mě na Instagramu, mně se to moc líbí, tyhle jsou od stínu Crystal Ball a je to taková jako trošku do růžová barva, myslím si, že se to bude tady k ty zlato-fialovo-růžový krásně hodit. Právě teďka scháním nějaký štěteček, kterým bych si to tam nanesla, protože oni sice mají ty Glitter Gold štěteček, takovejhle malinký a docela to s ním jde i dobře, ale myslím si, že lepší bude, když si to takhle dám na normální štětec, takovejhle malej a budu se snažit to tak nějak rozetřít právě tím štětečkem, protože to chci mít fakt jako jemný, ale přitom, aby to opravdu odráželo to světlo. Vy můžete použít jakýkoliv jiný třpitky, věřím, že doma máte třeba od nějaký jiný značky, a nebo prostě můžete tam dát rozjasňováč, nemusíte dávat třpitky, pokud je třeba nemáte rádi, protože ne každý je samozřejmě na třpitky. Tak já to malinko rozetřu takhle i jakoby do toho stínu a vidíte to, že se to krásně leskne, já doufám, že to vidíte na té kameře. Já jsem právě počkala, aby mě ty třpitky zaschly a půjdu si udělat určitě linku. Já linky miluju, obzvlášť takhle na takový vánoční líčení, to podle mě prostě musí být, ale samozřejmě ne každý má linky rád, takže vy už můžete klidně tady skončit a dát si už jenom řasenku a nějakou rtěnku, já budu určitě dávat červenou k tomuhle líčení a máte hotovo. No a musím se teda přiznat, že ta linka se mě docela blbě maluje právě na ty třpitky, že se mě tam udělaly takový jako zoubky, protože ty třpitky, jak jsou v nějakým takovým jako primeru, tak to tam tak zvláštně zatvrdlo, no. Takže já tyhle třpitky mám ráda, ale nejsou asi úplně 100% ideální. A po docela dlouhý době dám světlou tušku na spodní vodní linku, protože asi jste si všimli, že většinou dávám tmavý linky gelový, anebo právě tušku tmavou, černou nebo hnědou. Tak dneska použiju tuhle tu světloučkou, právě aby se mi to oko víc jako otevřelo a prozářilo. Dám si řasenku, opět, mohli byste klidně zase dát řasenku s tou linkou a skončit. Já použiju od Maybelline tuhle tu Lash Sensational
a budu určitě lepit řasy umělý. Tak to už by bylo všechno k tomuhle videu. Já doufám, že se vám líbilo, že třeba takovýhle look si vytvoříte taky na Vánoce, na Štědrý den, anebo třeba i někdy jindy. Budu moc ráda, když mě dáte like, pokud se vám video líbilo, a jestli jste u mě na kanále nový, tak vás tady vítám a budu moc ráda, když začnete můj kanál odebírat. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Let's stay here. Let's stay.